Zdravím vás u dalšího videa a dneska bych si s váma chtěl popovídat o kauze, která se šíří celým internetem. Jako správný youtuber bych si o tom chtěl popovídat, zareagovat na to a přiživit se, protože tak to dělají úplně všichni. Možná se ptáte, co je obsahem této kauzy. V letáku Lidlu se objevila reklama na tričko a to tričko prezentoval model negroidního typu. Přišlo vám něco zvláštního nebo divného? Ne? Mně totiž taky ne. Ale potom, co jsem se podíval na facebookovou stránku Lidlu a na příspěvky lidí, kteří psali na jejich zeď, se mi začalo dělat úplně špatně, až jsem nevěřil svým očím, co čtu. Takže chtěl bych vám teďka pár těch komentářů ukázat a přečíst. Proto doporučuji, abyste si někde sedli, odpočinuli si, možná se nadýchali čerstvého vzduchu, vzali si prášky na uklidnění, protože to, co zrovna teďka budu číst, nebudete věřit vlastním očím a fakt musíte mít na to klidnou hlavu, takže pojďme na to. Jako první je tady příspěvek od Bohuslavy Lobotkové a první, čeho jsem si všiml, je přeškrtnutá mešita. Nechápu, jak někdo může být hrdý nebo pyšný na to a dávat si to jako profilový obrázek. Chápu, každý máme rádi něco jinačího, někdo to nemusí rád, někdo ne. Ale mít jako profilový obrázek mešitu, která je přeškrtnutá a být na to pyšný, přijde mi to trošičku divný a myslím si, že paní nebo slečna asi ani neví rozdíl mezi Arabem a muslimem a hází všechny do stejného koše. To je jedno, pojďme na příspěvek. Dobrý den, mám dotaz. Proč se ve vašich letácích pro naši Českou republiku neustále objevují modelové negroidního typu? Pojďme dál. Nemyslíte, že jste trochu přestřelili? Od letáků v České republice čekám typicky české modely a ne multikulturní dovoz. Dobrý den, nyní jsem zhlédl váš leták na 5.1.2017, který mě šokoval. Můžete nám Čechům vysvětlit, proč pánskou módu prezentujete na Černochovi? To má být naše inspirace, bývalý věrný zákazník. Chci se zeptat, jestli tento černý model je opravdu nutný ve vašem letáku. Proč je zase v katalogu negr? Spletli jste si africké pobočky s českými, nebo vám jen vadí, že u vás Češi nakupují? Proč máte na reklamním letáku Černocha? Víte, že tím štvete hodně lidí, kteří ty darmožrouty a parazity nemůžou ani cítit a bojí se jich? Jestliže propagujete zboží v Česku a pro Čechy, odstraňte ty multikulturní pičoviny. Zatím ještě platí, že my jsme tady doma. Takovouto reklamou si odradíte spoustu vlastenců a zákazníků. Jsem docela znusena nejen, že se nám média snaží podsouvat multikulty, která nefunguje a je to řízená genocida bílé rasy, ještě vydáte do letáku Černocha. Proč? Dostali jste to nařízeno? Evropa je bílá, Afrika je černá, Asie je žlutá, tak je to od jak živa. Nikdy jste od Černocha do letáku nedávali a najednou ano, to zavání opět další propagandou. Nakupujeme u vás rádi, ale necpěte nám prosím do letáku multikulty. Díky. Abych se přiznal, tak po přečtení těchto komentářů jsem měl chuť si do krku strčit prst a pořádně se vyblít, protože to, co tady čtu, je tak nechutný, že to není vůbec možný, jak lidi vůbec můžou nazývat toho člověka darmožrouty a parazity, co o nich ví, hází všechny do jednoho pytle a vůbec se mi to nelíbí. Ti lidi asi vůbec neznají nikoho a přijde mi to, že oproti třeba Hitlerovi se na stránku toho Černocha vyjadřují mnohem hůř než na Hitlera a myslím si, že ten Hitler udělal mnohem víc škody než takovýhle člověk, který akorát dělá modela, pokud vím dobře, tak je ze Senegalu a četl si komentáře lidí a dostali se k němu a je z toho velmi opravdu znechucen a nešťastný, co se stalo a nechápe to. Takže pokud jako s tímhle jsou lidi spokojeni, tak dobře, ale podle mě toto v pořádku není. Co jsem rád, tak dokonce Lidl zareagoval na Bohuslavu Lobotkovou, na její komentář, tak si ho pojďme přečíst. Dobrý den, Bohuslavo. Jsme v Evropě 21. století, kde spolu souží různé rasy. A protože Lidl najdete také po celé Evropě, nevidíme rozdíly. Čím více ze světa totiž poznáte, tím větší toleranci vůči jiným máte. Proto jsou naši modelové ze všech koutů světa. S tímhle komentářem musím naprosto souhlasit, protože znám spoustu lidí v mém okolí, kteří jsou různé rasy, různé kultury a jsou velmi přátelští a milí. Samozřejmě najde se pár, i kteří najednou jim to v hlavě se prostě nějak znítí, dostanou nějakýho rapla, začnou zabíjet, nebo různě něco takového, ale to mi chcete říct, že bílá rasa tohle nedělá? Opravdu se sám sebe furt dokola ptám, jestli český národ je opravdu plný hovat, že píše takový nenávistný komentáře. Já sám se potkávám jak s bílou rasou, tak černou rasou, tak žlutou rasou.
ti lidi jsou absolutně v pohodě a hlavně, když se s něma bavím, já absolutně nevnímám, jestli ten člověk je černý, bílej nebo žlutý. To je prostě absolutně kolem. Pro mě jsou všichni ti lidi rovni a můžu se s nima bavit absolutně nezávisle na tom, jestli je ten člověk černý, bílej nebo žlutý. Já toto prostě neřeším a absolutně doteď mě to nenapadlo a nechápu to, jak to někdo může prostě brát v potaz to, jestli je člověk černý, bílej nebo žlutý. Teď to je absolutně jedno. To není to hlavní, co dělá toho člověka. Koukám, že Lidlu se v poslední době celkem daří. Prvně to byly banány s koksem, pokud se nepletu, a teď je to černoch. Co bude příště? Spoustu firem si z toho udělalo také srandu. Například Jägermeister, Rohlík.cz, Connect IT, MT Nábytek, Alza.cz, TMBK. Několik měsíců zpátky dokonce tady byla česká kvalita a jak vidíte, typický Čech, ponožky v sandálech. Toto je to, co lidi chcou vidět v novinách. Podle mě toto je odporná móda, nelíbí se mi to, ale když to tak někdo chce, tak to má. No a nyní vám položím velmi jednoduchou otázku. Vadí vám model negroidního typu v letáku Lidlu? Mně osobně ne, pokud vám jo, anebo ne, napište mi to dolů do komentářů a my se uvidíme u nějakého dalšího videa. Tak zatím.